Ahoj, ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a já vás vítám u dalšího videa ze série Craft the World, jsem málem řekl Factorio. A teď jsem tady něco našel, pokračuju tady v tom našem dulu, v tom našem tunelu. A našel jsem tady teďkon bedínku a dvě vázy, takže jsem zvědavý, co v tom bude. Vždyť vypadá, jak jsme tady vlastně viděli minule ty kamínka, tak to vypadá, že tady bude asi nějaký dungeon nejspíš a je takový nějaký zvláštní ten dungeon. Jsem na to sám zvědavý. Teď jsem neviděl, co tam bylo v tom, ale vypadalo to, že tam byly, jo, tam bylo to na to, na potápění ta věc. V tom, v těch vázách asi nic není, ale tady to ještě někam pokračuje dolů? No jo, fakt že jo, hele. Tady je akorát uhlí a je tam příšera, tu tam klidně nechme tu příšeru, zatím si myslím. Tak, a co bude tady ale? Ty kokso, dvě příšery. Ale jakože by to byl nějaký extra dungeon, to se říct nedá. OK, uděláme to asi následovně. Vy se tam prokopněte a útok. Bože, oni se tam nemůžou prostě prokopnout. Tak se proběhněte no, OK. Jsem chtěl, aby se tam prokopali a tyhle šipujou portem, ne? A ono až takhle, blbci. Tak, tady to nádobí seberte, teda nádobí nábytek, ale postele jsou tady, to je super. Pak je tady něco málo železa. To je železo, že bych tyko jako nějak o něj měl nějakou největší nouzi. Jako jo, potřebuju železo, ale nepotřebuju ho tuhle tu chvíli nějak extra hodně zatím. Potřebujeme spíš tyko to stříbro, aby jsme to tam konečně dolevlili. Tak, hele, tady bude stříbro pod tím někde dole. Tady se tam prokopím teda asi přes to železo k tomu stříbru, to vypadá. Tutoričku bychom tady taky mohli si takhle klidně vzít. Hele, že železo tady je, víme o něm. Pohoda, klídeček. Teď tady uděláme tunel dolů. A tady někde jsem viděl to stříbro před chvílí. Je tam, je tam. Ještě nějaký stříbro někde, o kterým víme? Tady u těch potvor, tadyhle taky nějaký je, hele. Tak tam se podíváme, když tak potom. Jo, jo, je tady stříbra dost, hele. A ještě tam je u něj jeskyně dokonce. To znamená, že tam ani už nemusím prokopávat. Dáme tykon takhle, aby šli domů. Tady jim tenhle portál zavřu. Šup. A uděláme to takhle. Šup, haha. Tak vypneme jim shelter. Ten tady ještě furt jde, ne? Tum, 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 tum. Jak utíkají, to hustý. To je masa, jak zdrhají ty trpošové prostě. Tak, ještě bychom tady možná mohli vybrat i tu vodu. To škoda tady nechat, přece jenom ta voda v této mapě je tak trošku problém, protože úplně na povrchu se tak jako nevyskytuje déšť, přece jenom jsme na poušti. Where is food? Se nemáte jídlo, vy jste zase všechno snědli, vy lumpové? Tak počkejte, tam tady dám kokosáky, tu máte. A ještě bychom vám tady mohli někam dát nějaký stůl, já jsem vám nahoře ty dva stoly zničil, že jo, předtím. Tady dáme třeba tenhle ten stůl někam ještě. Jste mohl jít takhle třeba semhle, ale vejde. Já vím, že nechcete jíst kokosáky furt. Už tam máte něco jiného, kluci mojí. A mohli bychom taky něco uvařit zase. Tohle by se mohli udělat. Má to feeding 3. A ještě tím asi polevlíme ten aktuální ten, nepolevlíme náhodou. Stojí to vodu, vody teďko máme docela hodně, co tady po to. Čekaj, ona je teďko v tom aktuálním nahoře, není, no není, hele, to už je dolevlený. Tak, ten stockpile ještě budeme potřebovat taky udělat. Takže tady uděláme jeden workbench. Tak, ten stockpile, ještě jeden barel na to bude potřeba. A teď tam teda nasázíme. To skladiště je výborná věc, protože už ty trpaslíci to potom nebudou muset všechno nosit nahoru. A budou to nosit vlastně tady k tomu skladišti.
Jo, že už to nebudou všechno prostě nosit nahoru tam, jak je vlastně ten portál. A budou to moci všechno nosit už jenom sem. Čekej, co je tohle? To tam není tenhle. Iron pickaxe. No, iron pickaxe. Co je to za bordel tohleto? Ale to je divný. Tady něco nesedí. Tady mi něco nesedí. Něco dělám špatně? No je tam normální dřevo. Hele lidi, nevím, co dělám teď špatně. Jo, tady ještě wooden wall, ono to vypadalo jako prázdný okýnko. Tak teď už to vidím. To byl dobrý fail. Tak, kam teď uděláme ten stockpile? Já bych to viděl, že ho dáme místo tady toho workbenche. Já bych to viděl, že ho dáme místo tady toho workbenche, tam to bude úplně výborný. Ten workbench ještě dám dole z opatro. Tady bude od všeho tak jako pěkně přístupný. Ten workbench dáme opatro níž. Ne, nedáme. Tam je to. Kolik máme workbenchů? Ten workbench dám tamhle asi. Tam by se vejít mohl. Tak, tady zase jeme. Já jsem to za kamerou sklidil. Jsem za kamerou hrál asi 3-4 minutky jenom. Tak, já bych řekl, že tohle je ideál. Tak, ty trpošové tady zůstaly, co? Kdo by to byl řek? Kdo by to byl řek, že tam prostě zůstane jeden trpaslík? Tak, počkám, až to odnesou, to stříbro. Rozhodně to hned zase dáme překraftit na stříbrný cihličky. Kolik ho máme? Moc ne, no. Tak, blíží se nám portál, takže rychle honem. No tak, on se nikdo pro to nejde, nebo co? Tak, teď se nám portál udělal na druhé straně. Takže tady zase počkáme jenom, až to katapulty pořeší. A hlavně musíme tomu na toho velkého moulu poslat ty trpaslíky hned potom. Tak, tady už to řeší ty kontinuativě, věže, to je super. Ale když lítá těch leteckých notek hodně, tak to nebudu asi ničit potom. Všich fakt bude hodně těch leteckých. Teď kde to bylo? Tady. Jo, už tam to někdo odnes, super. Tak, teď se nevěnovat teda tady tomu. Hele, vypadá to, že ten velký sičák, jo, už jde, hele, už jde. Hele, on jde na druhou stranu. Ten vůbec! Antumato! Chudák lama. Tady tak trošku jako řešíme ze zálohy teď. A to bylo dobrý, když chodí, jako jestli bude chodit jako poslední, tak se vždycky bude dát takhle sundat ze zádu. To by bylo fajn. Tak, asi bychom tady mohli takhle hodit impy, ať to pomůžu trošku pozbírat. Oh, tornádo, honem. Honem domů, kluci, všichni povinně. Jakým stědem to tornádo jede? K bázi. Se to tornádo spavlo na nich a hned jim to dalo, nahitovalo je to hned, ne? To bylo pěkně zprostý, no teď mi to odnese všechen ten loot, to tornádo. K sakru! To byla smůla. No, tady ten loot jenom rozháže snad, oni to ty sičáci tyhle ty snad pozbírají potom. Krafma, že mi to nepoškodí tady moje věže, byla by to škoda. Ježiši Kriste, tady jsem tohle zapomněl minule dodělat tu zeď, jak jsem tady opravoval. Toto tornádo se tak nějak jako spíš jako točí na místě, než aby někam cestovalo. To se mi moc nelíbí. No, zmizník, šá tornádo ošklivý. Dobrý. Tohle bylo dobrý tornádo, nic nenapáchalo mi na bázi. Tak, trpaslíci, vy se potřebujete, běžte se vyspinkat. A my máme tu bázi tak jako hodně doprava a málo doleva. Jo.
tak já bych tady udělal, tady vlevo, bych udělal takovou ložnici na ty patrolí postýlky. Co vy na to? Jdem dělat ložnici. Vstup do ložnice bude z obou tady těch dvou pater. Uděláme takhle tady a takhle tady. Bude vstup do ložnice. A ještě nemám ale vymyšlený, jak to bude, takže já bych tady vykopal jenom takhle zatím tohle. To už je moc. Tak, uděláme jim tady zatím takhle tenhle ten žebřík pro zatím jenom. Tak. Vykraftíme si nějaký ty palandy. Kde pak máme ty palandy? Tady máme palandy. Tak, máme dvě. Už máme čtyři. Super. Šest jich máme celkem. A jako nábych dal vždycky dvě na sebe. Mezeru. Že oni nemůžou být u stropu, potom myslím. Jo, my ještě musíme udělat tohle, ale. Oni nemůžou být už u zdi. Takže musíme ještě udělat tuhle tu věc, hele. Tak, rozhodně, co si ještě uděláme, tak si uděláme indory. To jsou dory, které vlastně jakoby neukončou shelter. Čekej, kde jsou ale ty indory? Tady budou. Interior door, přesně tak. Není to tak drahý ty interior door, takže si uděláme v pohodě dvoje. Ještě hřebíky, uděláme si takhle dvoje. Tak, ty si taky kraftěj hned, jo. Super. Tak, uděláme takhle tady. Vstup do ložnice tady uděláme, tak. Swimmerbook, no, začínají ty šitový knížky zase. Nevadí. Tak. Teď si ještě uděláme nějaký žebříky. Ty si taky kraftěj, myslím, hned, ano. Tak, a teď doufám, že ta postel půjde rád vedle žebříku. Myslím, jak to ještě budeme muset prokopat o jedno dál. Je hloupý, že to nejde dát prostě ke stěně, to by vypadalo úplně super, kdyby ta postel šla dát ke stěně, jo. Minitier bed here? What? A už to jde, hele. Oni vždycky musí postavit tu pod tím. Pak jde postavit ta na to. Super. Ona tam sice mají žebřík, po který můžou chodit nahoru do té postele, jo, ale aby mi tady nepadaly potom dolů. To je ložnice, ne? To je hustý. Ještě přemýšlím, jestli tady nedáme jedno mezipatro. Tady... Tam by se to nevešlo, tam se to nevejde. Uděláme takhle prostě dlouhý patro jedno. A kam tam dáme torči potom? Bude se rád potom dát torčka tady takhle za to? Ale půjde to asi. Jo, mi jdou maximálně čtyři na sebe, stejně rád koukám. Už to víš, potom nejde, to vypadá. Takže tady teďkon můžeme udělat nad tím teďkon jakoby patro? Vypadá, že můžeme. Že to půjde občurat. Hehehe, on to půjde občurat. Uděláme trošku jinak. Uděláme takhle. Uděláme patro tady. A pak tady uděláme další tři. Ono možná, že by to šlo udělat, bývaly ty palandy. Lol, oni ty palandy půjdou udělat i tady. Já jsem to jenom předtím špatně dělal, určitě ty palandy. Počkejte. Zkusme. Protože ona, já jsem to zkoušel, tak já jsem jako chtěl nakliknout dvě na sebe hned. A ono to nešlo, protože ona se ta jedna musí postavit. A pak se teprve dá postavit až ta druhá, že jo. Stopro. Skválně. No jasně. No, a v tuto chvíli nevadí.
Tady vytěžíme tyhle ty postele, tady sundáme určitě pryč, ty už nebudou potřeba. A tady uděláme 4-patrovou. Tady bude 3-patrová, tady bude 4-patrová. Tak, ještě nějaký ty přikraftíme, ty postele. Palandičky. Čekaj, kde to asi bylo? Tady, už jsem to viděl. Tak. Já myslím, že super. Jsem tady mít takovou krásnou ložnici pro trpaslíky, ještě s těma indorama, jak jsem tady oddělil opticky, já myslím, že dobrý. Pak tady samozřejmě předěláme do nějakého dřeva, už taky někdy v brzký době. Uděláme asi dřevěný to podzemí celý, by se mi možná i líbilo z těch dřevěných volů udělat. To bude cool. Všimněte si, že už chodí pro ten materiál sem, tady do toho stockpilu, už nechodí nahoru. Což je úplně super, je to rychlejší. Tak, máme tady udělanou ložnici pro trpoše. Já myslím, že super, to vypadá úplně luxusně. Ještě bych možná, ať to vypadá jako opticky líp, tak tady ještě takhle doděláme ten žebřík všude. Tady je děura, nebo tam je... Jo, je tam hlína asi. Kdyby tam byla děura, tak by to asi už hlásil ten komfort. Tak, komfort bere to celý shelter až semhle, což je fajn. Tak, my tady určitě zasejeme zase. Tak a tady tykon to můžeme využít zase na nějaký různý takový ty naše pokusy. Tak, tuhle tu ještě taky dáme pryč a tuhle tu přestěhujeme nahoru. Klikáme. Tady máme 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Takže pohoda. Tuhle ještě taky můžeme dát pryč. A ještě tady jsou vlastně dvě. Tyhle ty dvě dáme ještě tadyhle. A pohodička. Tačkej, kde je ta ošklivá, hezká, tady, tak. Můžu říct hezká, pak řeknu ošklivá, no tak nevadí. Tak, ty bank bedy honem, odneste tam ty palandy. Nebo jak oni to nazývají, minitýr, bed. Tak, uděláme ještě tady takhle tu palandu jednu a hotovo. Když ta by mohla být ta palanda spíš tamhle, tyjo, to by bylo právě možná i líp. Směrem k té postý ložnici tady. Ještě si fakt ještě nevím, jestli neudělat vstup jenom tady ze zhora do té ložnice. Mohlo vypadat dobře. Ej, necháme takhle už. Já myslím, že dobrý, ta ložnice vypadá podle mě cool. Tak. Kolikže máme těch stříbrných cihliček? 6. To znamená, že... Uděláme tady ještě jeden pickaxe. A možná už to vyjde, jestli to nevyjde, tak ještě uděláme jednu sekírku. Určitě budeme potom potřebovat stříbrné cihličky na části portálu. Takže to ještě určitě nekončí. Coconut anymore, jo. Stačilo to, super. Nechtějí jíst kokosový ořechy, sičáci jedni. Třeba takový pivíčko, co kdybych vám dal, co hoší. To by se vám líbilo, že? Sičáci jedni. Má pivo vůbec nějaký feeding? Má jedna jenom. Tak a teďkon se konečně jdeme vrhnout na to zlato. Na to zlato se krásně rýmuje. Jdeme se vrhnout na to zlato. Tak, to tam můžeme naklikat skoro všechno, zase si necháme akorát takhle pár, kdyby bylo něco třeba někam dát. A konečně si budeme moct udělat ty Tesla Tavry. Takže příští tenhle ten sičák, ten Monster Portal bude, si myslím, ještě víc v pohodě, protože bude mít ty Tesla Tavry a bude to super. Tak, tady v tom se stejně voda nedrží, takže já si vykopu z toho... Ty zdi z toho vykopu a ještě to tady asi předěláme trošku, ať to líp vypadá. Tak počkej, potřebuji písek ale na to. To, co tady chci vymyslet. Třeba jen trošku písku.
Tak a trošku tady předěláme, aby to tady vypadalo trošku k světu. Udělám tady prostě tak, jak je to na druhé straně, že jo, klasika. Ty mumiáci jsou fakt hrozně odolný a jenom ty pěti jim dávají hrozně velký damage a ty trpasíci jim dávají absolutní kulový. Tak. A hele, kočkosová tady je. Super úžasný ty kočkosově, já je žeru. Tak, ještě tady uděláme. A vypadá to absolutně stejně jako tady teďkon, že jo. Tak, tohle můžeme pokácet. Teď máme nějaký dřevo, ať se zase něco potom vyroste. Tak, lamu zabijem. Je prostě, jak jsou nabustovaný tím pivkem. Jako nevím, co oni po pivku víc dělají, jestli víc běhají po pivku, anebo to bylo po čaji, po čem víc běhají, počkat. Produktivity, takže rychleji těžej a tak dále, a po čaji rychleji běhají, jo. Tak, a já bych teďkon udělal jednu věc. Ještě tady dáme mine room, dáme pořádný krumpáče, těm dáme ty silverový. Tak, potom ještě nějaký miner tady je. Ačkej, tady je logger, tak tomu dáme tu sekírku. Samozřejmě warriorům dáme stříbrný meče. Ačkej, to není stříbrný. Tohle je stříbrnej. To by bysme klidně mohli dát i Warriora, hele. Tak. Dáme ti Grinding Stone. Co tady máme dále? To je jenom Archer, to nic. Ještě nějaký stříbrný meč máme, nemáme. Kdyby tady byl nějaký logger, že bychom mu dali prostě lepší ten, lepší sekirku. Možná bychom mohli jednoho logra ještě udělat, teď určitě nějakou buku na ten logger mám, ne? Na toho logra. Na ten logger, jasně. To jsem řekl dobře, to jsem řekl fakt dobře, prej na ten logger. LOL. Takže takhle. Tak, to je miner, tomu asi nic dávat nebudu. Lepší sekirku tady pro ně nemáme, ale čekej, tady někde nějaká určitě se najde. Tady tomu ještě dáme logra. Jus, tak. Dáme mu tuhle sekirku a tady tomu dáme třeba jenom tuhle tu stýlovou. Tak jo, super. Tady mám jeden volný steel pickaxe. Tady tomu Warriorovi bychom klidně mohli dát k tomu ještě minera, ne? Myslím jako, že není problém dát k tomu minera, akorát to nebude moc odnášet toho tolik, no. To je ještě výslovně nějaký miner, který nemá pořádný krumpík. Myslím, že máme vybaveno. Je tady jediný, který má ještě ironovej. To je pohoda. Sekirku tam ještě vidím jednu stoneovou. A na to bych asi kašlal v tuhle chvíli. Tam jedna stoneová sekirka, na tu kašleme. Tak, co myslíme tady? My bychom tady ještě udělali jeden lab. To možná bylo dobrý. Ty se kraftějí docela pomalu, ty poušny, tak tam uděláme ještě jeden lab. Počkej, kde se ten lab zase vyráběl. Tady. Jo, na to nemáme zase kbelík, uděláme jeden kbelíček. Šup.
A ještě si tenhle rovnou připravím na lištu, až bude vykraftěný, tak abych ho tam rovnou šupnul. Tak. Ty postele jsou mazácký, ale to se mi líbí, ty palandy, jak tam přidali. To je superový úplně. Tak, ještě mě zajímalo, co dělá to víno, to si úplně nepamatuju. Healing to mělo velký healing mělo víno, jasně, jasně. To si dáme při bitvě. Tak, jsme na tom výborně s komfortem, 80% si myslím, že super. Tak, tady ještě pomůžem trošku si těma sičákama. Tak, tady ještě doděláme tohle. A bude to taky hotový. No a jelikož natáčíme 25 minut, tak já vám děkuji za to, že jste se koukli na tohle videjko. A příště si rozhodně uděláme ty Tesla Tavry na ten další Monster Portal. Už tady máme nějaký progres v tom zlatým gíru. Tady, v tom zlatým gíru, už tady máme nějaký progres. A ty zlatý cihličky už tady máme, takže si můžeme vycraftit tady ty Tesla Tavry, to si necháme 100% na příště. Já vám přeju hezký, příjemný den, mějte se fajnově a budu se na vás těšit u dalšího videa, například ze série Craft the World. Jinak tady máte teď právě na obrazovce někdy vidíte odkaz na Factorio, na Craft the World, na video, které si YouTube myslí, že je pro vás nejlepší a na moje poslaný taky, protože vám to sem posílám na tu obrazovku, že jo, ale to nevadí. Tak se mějte krásně a určitě mrkněte na další videjka. Zdarec!